Five Nights at Freddy's, hra, která teďka trhá internet hlavně díky nové hře Five Nights at Freddy's Security Breach. A my se teďka podíváme na ty nejstrašidelnější animace, které existují a jsou vytvořené na tuhle tu hru. Co to zahra? Zajmul jsem Fukio a pokud nedáš teďka i hnedka like, tak ho nepustím. Máš 3 sekundy, abys ho dal. 3, 2, 1, máš jediný štěstí. Tak já tě teda vrátím. Co to bylo? To jde na to. O těch animací se říká, že jsou zakázané a neměli by se jen tak pouštět, protože sami uvidíte, že nejsou moc jako uspokojiví. Jdeme rovnou na to, nebudeme to nijak zdržovat. Eventually anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the... Okay, to vypadá jako Five Nights at Freddy's 2. S tím, že když se podíváme semka, tak jsme v té klasické místnosti, jo, máme tady hlídače, který se dívá, buď tady takhle rovně má, že jo, tam kam svítí baterkou a vpravo, vlevo, na stranách má zkrátka ty ventky. Jsem zvědavý, co bude dál. Tohle to vypadá strašně jako hlavní stage, ta main stage na kamerách, ale reálně tady není nic, ani jeden animatronik tady není, což znamená, že jsou všichni asi už v pohybu, a to není úplně nejpřednější zpráva, pokud se dali fanavko, tak to víte. Máme tady čiku, kamo. Tady čiká. Bonny. Tady tohle by teda asi dělal animace dvojky, ale zatím to nevypadá, že by to mělo být jako nespokojivý. Dejte mi určitě do komentářů vědět, pokud chcete další díl, a napište mi určitě, jestli chcete aj nějaké další jiné animace, jo, které bylo naopak třeba nejvtipnější a tak dále. Oh, Freddy. Kamo, ten Freddy? Tupá, já nevím, jak zlídl, kámo, Freddy. Okej, okay, už nám Bonny zmizla. Hello. Ojejej, boxík už nám tamto zlobí. Já to asi nechápu. Zatím ten tady není nic jako nespokojivý, jo. Já ti říkám, že Chica nevypadá vůbec, že by měla se jako někde předvádět. Kámo, já tady tohle story bych viděl. Reálně na nějakým stage, na mých narozkách, tak se zbalím a odcházím normálně. Oj, ve ventkách už jako slyšíš. A oh, je to Bonny, kdo jiný? Oh shit. Takže se teďka někam asi táhne. Kámo, tak tohle je věc, kterou nechceš, ale to by bylo hustý. Představte si realitu, kde by existovala tady ta hra, ta dvojka, vlastně kde by si vás potom ještě, co vás vyskéruje, potom ještě by to nějak pokračovalo, víte co, že by se vás vzali někam. Tak máme tady druhou animací a jsem zvědavý, jestli tady ta bude mnohem víc nespokojivá, jak ta předchozí. Napište mi do komentářů, co si myslíte o té předchozí, za mě to byla opět jako klasická dvojka, takže jako nic moc, ale tohle prej má být mnohem lepší. To začíná teda mnohem líp. Takže, aha, my tady jdeme asi za nějakého animatronika. Máme tady povko, to je Bonny podle všeho, jo, to je na 100% Bonny. Tohle je hustý. Foxy. Oh shit. Počkej, takže vlastně tohle to má být právě pro mě asi dvojka, ne, když je tam jako ventka, protože v žádném jiném dílu, co se pamatuju, tak ventka nebyla. Možná ještě v trojce. Očividně jsme ho hodně naagrovaní jako na hlídače. No! Kámo, já ho vzal za hlavu. Teďka hrajeme jako za dalšího, a já to nechápu teďka úplně. Jo, teďka hrajeme asi za dalšího, ano, počkat, a proč hrajeme za dalšího, když vlastně jsme už zabili.
F? Jaký sprinty jsme nahodili? Ježišmane. Mám trošku syn, abych jako se přiznal. Každopádně tohle to asi má být nějaká kompilace toho, jak se dá třeba zabít ten securityák. To už jako nespokojivý je trošku, to se mi moc nelíbí. Papino, jo. Marionet. Toto jsem v životě ne, jako neslyšel. Oho. Ježišimane, co to je? Co to je? Well, it really doesn't matter. Okay. You are here of your own free will. Which means that you are not innocent. And we only spare those who are innocent. For you, however, I believe that a rather painful death is in order. I believe that suffering would do good things for your soul. So run if you'd like. Or don't. Either way, we will find you and slowly mutilate you. By stepping foot in this place, you surrendered your right to live. Co to je? Now die! Tak tohle bylo třeba nejdivnější animace, kterou jsem kdy viděl, přísahám. Já jsem neměl v životě snad FNAF animace větší husinu a divný pocit na těle jako tohle. Máme tady další, třetí a poslední zároveň animace v tomto videu. Jak říkám, dejte mi vědět, pokud chcete další díly a my se jdeme na to rovnou podívat. Tahle stavě měla být úplně ta nejhorší a nejvíc propracovaná, tak schválně. OK, normálně pizzerka FNAFko, jídel na pravě pro mě. OK. Zatím jako nic zvláštního, prostě normální pizzerka, že jo? Oh. To nevím moc, co je, třeba tohle z toho? Je takhle. Počkej. Tohle z toho je nějaký kiddo, právě pro mě to má zastupovat nad asi toho securityňáka. A to, co bouchal na ty dveře, byl asi animatronik, jo, ale reálně to zněl jak člověk. Zajímavý, jdeme dál. Ten se asi očividně hlavně bojí, jako kdo by se sakra nebál, to mi napište do komentáře, páli byste se, nebo ne? Já ano. Ty kráso. To není odstřený po tohle co. Ale on tam je zavřený ještě s tím. No tak, kamaráde, to ti vůbec nezávidím. Proč bys to... Ježiš, springtrap, kam? Byl to springtrap, ne? A nebo to bylo... Co to bylo? Ježiši. To se mu jenom zdálo? WTF? Proč bys to, kam, proč bys to otvíral? Mě jebne. Tohle má strašně mnou atmosféru. Ale fakt hodně. Není to moc příjemný. Zase marionet, kámo, co si tím všichni mají? Fuj! I'm not here to hurt you. I'm here to help. Teďka řekl, že tam prej není, jakože se nemusí bát, že tady je prej toto, aby mu pomohl, a ne aby mu ublížil. I hope you turn out better than what I did.
To jsem sám moc nepobral, jak mluvil, ale prej mu má dát asi nějaké klíčky od kanceláře nebo něco, a si dává bacha, něco v tom smyslu, ale teď si nejsem jistý. Ale podeš to asi moc nepovídá a já se mu fakt nedivím. A co je tady to za fenavko? To mi taky píšte do komentářů, určitě co to je za fenavko, já absolutně netuším. To vypadá... To vypadá jak dvojka, jo, ale... Já jsem si úplně jistý. A baterka, počkej, tam je ještě někdo? Kdo má ještě jako ve FNAFku baterku jinej? To je fakt nějaký dead rage člověk. Počkej, to... Tak tohle to asi nemá nic hrou společně, to tak chápu. Tak schválně. Klíč, jo, jestli Marionet mu řekla, ještě ten zvuk. Marionet mu řekla, že jo, ať vezme klíč a teďka tam. That's what we do. Are you ready to die? Die? Co? Jaký headshot mu dál? Jo, okay. Jak přišla? OK. Vůbec bych se třeba neotočil a nezdrábil. Where the fuck you been? I'm going to come for you. Oh yeah. Aha. God, that's some edgy shit. Počkejte. Doslova jsme se dívali předtím na animaci, která, nebo kde hrá tady tenhle ten Garry's Mod, to je prostě postava z Garry's Modu, co tak vím. Tak tady ta postavička tam hrála, že jo, nebo reprezentovala toho securityáka, takže tím pánem to je securityáka, tady to je nějaký kiddous, ten nějaký Georgie teďka v security breachi, že jo. OK, to je hodně zajímavý, nebudu lhát. Oh. Nezabiješ, že ne? Co to děje teď? Ale ne, ale ne. Seš vřití. OK. To bylo všechno, dámy a pánové. Já nedokážu popsat své pocity v momentální chvíli. Určitě se vyjádřete sami v komentářích, jsem zvědavý, co na to říkáte vy. A hlavně jsem zvědavý, jestli budete chtít další díl, protože tohle co má fakt rády a ty další, co jsem se koukal, už teď jsem moc příjemný na polet. Tak jo, dejte like, odběr, pořizuj si merch, budu strašně moc rád, že podpoříte, všechno je dole v popisku, v kartách a tak dále. Tady máte další video, na které se můžete podívat. A čus!